She's landing. Oh, okay, bro. Get a grip. Oh my! I'm leaving. Stop off! Oh my, okay, I'm leaving. Nah. Nezvedej Fenixe, nikdy. On tě zase pase? Jdeme na vás, golden. Za mě spás, vyžral mě kill. Dej mi matro. Cítni, prosím, ať tě zabiju, kámo. Prosím, ať tě zabiju, peňo. Prosím, udivé dohře, peňo. Já nám matro, vole! Hej, Feňo! Daj! Ty debile! To jsem nebyl já! Nech ho zabít! Já umřím, vole! Death! Prosím, jeho tě zabiju! Ať ho rodila! Ne, já ho nechám vykrvácet. Já vás zabiju, kámo! Do piči, oni ho dodělali. Minik, si nezabiješ ani jednoho, tak normálně Crispus ratio. Crispus fucking ratio. Ty seš tak, kámo, já mám nervy s vás, chápeš? Ty jsi tak slabý, kámo. Má spase, já mu jedno HP. Zabir, ty máš spase. On, já taky, no, ale on taky. Ty mi náboje. Do čeho? Já nemám. Vinička. Nemám už nic, já nemám nic, Peňo. Oh my god, kámo. Kurý srač. Jedná po mě, dat? Jakoby kam jít, tady nikdo nebude, podle mě. Víte nějaký vegans někdo? Tady to už. Já vidím. Mám to najebal do tý benzínky. Kamo, on ho prostě podkope, ten jeho teammate vyjebanej. Dobrý, já je zapaluju. Sal 80, ne? 120 na high. Oh my god, do montáže. Tady je někdo. Jdu. Full box. Fully bolí. OK, beam. Hlava. Zašetím na hlava. OK, bro. Tady je tet. Jsou dva. Vidím. Au, to palí. Kamo, what? Já jsem střel mezi nohy. Crackline, dead. Crackline, nice. Oh my god. Oh my god. Kámo, tady ty luky jsou všude, to ti úplně jebane. Kámo, ty frame bojovalo, to jsou strašně OP, já nevím, proč mám odstraní ty kokoti. Kámo, fakt jakože full late game, kámo, vypadá tak, že když jsi na low groundu, bez matra, tak jsi prostě dead, kámo. Já jsem včera měl 80 HP, ale umřel jsem prostě na ten střevo, počkejte na toto. Zdrahaň, prostě. Ty ohně vysvět strašná rakovina, když vole máš drevo jenom. No, ono je hlavně ten spawn rate strašně zvýšený, ono fakt jsou všude, to má každý drevo. Ta červená super jedinka dosá... Oh my god. Tam vzadu dosá minus 70. Oh. Děkuje. Někdo další. Tady se zkrak. Na šejku tady. OK. 40, vaj. Má jedno. Ten nás depoje, tak to je krém. Já takhle zabiju. Au, tady, já mám jedno HP. Mají tady kempy v tom buši. Ty kukrice, mě jdou jen, prosím. Don't worry, bro. Best player is here. Oh! What? Oh my god, to má ty botasky. Já jsem si myslel, že jsem ho finishnul do keře, ale mě se finishnul ten starý, vole. Aha. Já mám jedno HP, na ty vaj? No. Tam bylo maso někde, a nemám bylo, no, toho. Já si vzpomínám. No, já teď dostal za tej spas, prostě, z toho bota. Tak. Zóně. OK, let's go.
Let's go! Full zoom. Crack lei. Vede me crack. What the fuck? Co nás oči má? Oh my god. Stominos! Oh my god, I'm very too zoomed in. Nakloustal si tři robotov. Oh my god, my 85 shieldy. No! 39. 169. 69. Crack! Oh my god! Oh my god! Daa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 a
monitoru. Jsou všichni? Jo. Ne, já nemůžu. Už je 35, 70. Kreklej. Nejsem zumnutej. Další trio, dávám si jo. Mrouzka oh střelí na V3. Tady je full trio. Chili? U mě, prosím, ne, já nevůbec nešil, já jsem full backlay, prosím, Feňo, prosím. Já to znamená first strike, prosím. Do, au, já dostal na dalšího trio. 42! Teda shieldy. Dat, kde se? Dáš mi pavličku, Feňo? Oh my god. Tam byl takhle vrvezí. Infantry je nejlepší zbraň. A byl ty jsi nejlepší hráč jenom. To je jako no. Reálně možný, ale... No to je reálně možný, no. Pět to prs. Oh my god! Cracked! To je nejlepší busta. Kama, já tady dávám jako mruz, kam si je 1v3 jako. Jako no joke, ale. Oh my god! Dead? Ne, edit! Já jsem byl ve křeně. Opa. No way, oh my god! U mě jako už někde Feňo. Můžeme na finish? Jeden je noklej z toho tria, zajte ho. Tady co je úplně někde? Nevím, mám možná už resa. Tycho? Oni se resa už. Chilluj pigem. Já nemůžu chillat moc. To je ten další trio. Zono. Kde jsi je? Zono, tady. Zajepte tohle a pak se proti lastriu. To je kokot, ježiši maria. Dobrý, jste jedna ve tři. No ale tři ne. Tere, ne, no, ding. No jako, jedna tři. Pojď, 212. Dál naky. Dobrý, to bude ožrát jak svině, mi nevím. Oh my god. Oh wait. Lil Greed? On je nejlepší tady ten týpek. To je GOAT. OK. Nice. Ukáž Fenix, chci vidět free fire. Chci vidět free fire. Oh my god, GG.
Let's go, novej rek, novej. Jako legit, jestli budu hrát Deus Infantry každý cash cup, tak dám první evening, snow joke.